Jo, čau. Teda se na rekonstrukci. Jsme tady v té vlastní vile, ale bohužel, jak vidíte, rekonstrukce. Do prčete. Oni to fakt rekonstruují, takže ne, že to chcou zhodit, ale rekonstruovat. Musím rychle točit, protože už to budeme vybité. Zdravím speciálně Palvátora samozřejmě. Tak to je má zase tady. To je neuvěření zolo. Já jsem ale teďka sletěl. No, je to tady, no, se to rekonstruuje. Omyčky, stropy. Ty kráso, to bych nevěřil. No, někdo to prostě koupil za malou cenu a chce tady bydlet, no. No, všecko už nachystáno na rekonstrukci. Tak jsme přišli pozdě, no. Úplně mě to štve teďka. Ty kráso, že jsem se nerozhoupal dřív. Tady si můžu aspoň skočit na záchod? Ne, nemůžu. Ani záchod nefunguje. Já jsem tam šel v klidu. Jo, no, tady to bude stát peněz za peněz. Tady ještě můžu na půdu. Že tady ten žebřík teda nachystaný. A nic moc, půda. No, nic moc tam není, ale můžu si kouknout. Tady máme výhled ven. Jo? Takže já se nebojím, tady díra. Takže dámy a pánové, přátelé, je to prodané. Elektrika nejde. Takže to bylo všechno tady z toho urbexu, bohužel toto nám nevyšlo. Tahle ta honosná, pěkná vila netknutá. Co se dá dělat, my mizíme, jedeme domů. Ještě sklep, jestli teda, nevím, jestli to stihnem. Jestli mě to ještě bude natáčet. Počkej, ještě tady něco bylo. Já tady jsem byl. Dobrá, jdeme dolů. Rychle dolů, ať to stihnu. Ty, ona má ani čelovku. Aha, to je spodní patro, tak jdem, no. Může. Čo nechodám, až to je dolů, jo? Já tomu nevěřím. OK. Dobře. Ty kráso. To je nepoznání. To bylo v takovém chatovém nádechu, no. Chatový nádech, no, má to nádech. Ty kráso. No, tak je to tak, no, konec. Znovu, tak pokračujeme. Máš čelovku nebo něco? Bezpečnostní předpisy. Ne, mi už to svítit nebude, paráda. Tak jdeme. Ty krás, dobře. Kotle, jak tak zachovala. Co to máme? Kotle. Jo, ty kotle, ty krás. To ještě bude dobře topit. Jo, krása. Paráda. Nic, no. Nic nám to nenechali. No nic, já si musím někdo odskočit, nebo už to nevydržím. Dámy a páni, já jsem hotový dneska, ale máme to. A říkám, mám 4% baterie, já se divím, že to ještě pořád je. Už mám 1%. Takže za chvilku se mi vypne mobil. My se s váma loučíme. A bohužel nevyšlo to. To bylo všechno, my se loučíme, mějte se fajn a zase někdy příště odběr, like, komentář a tak dále, už to znáte a dneska to ukončujeme. Tak zatím, čau. Čau, čau, Milo, pojď se rozloučit, čau, čau. Tak ahoj. Čau, děcka, ahoj. Ahoj, urbex jedy. Studna nebo co, že Milo? To je fakt mazec. Jo, vidíte, že už je to v rekonstrukci tady. To tady totálně rozkopané. Takže už to někdo koupil, tam vzadu ještě nic je. Tady nějaký bordel. Milo, pojď se podívat, tady je úplně masakr. Hejte, všecko vyhlazené z toho baraku.
a že mazec, no. Tak to bylo všechno, no. Takže končujeme. Bohužel tato vila už je konec. Už to někdo prostě koupil. Bude tady hojně bydlet. Tak zatím čau.